Já nic pomáhá tam. No to je ještě lepší než podpejší, takhle budeš mít. Eni. Eni, co? Neboj, broučku. Chci hrát? Máma race, viď? Zvedeš to okolí, jo? Pojď si hrát, kaši, si hraješ. Polečku jdeš. Pojď, uběži. Eni. Pojď, honem. Honem, pojď. Jsi pořád nějaká unavená, poslouchej. No. Honem. No, až se plažit, jo, Jo. Pojď. Co? Než já... Kam cítíš? Co jsem? Takhle strašně mě nechali dělat. No, to bylo strašný, to jsme brečeli jedenkrát, to jsme obrečeli. Právě paní určila, ty by si chtěl sama, říkala, ne. To nebyl vyšlenek, to bylo úplně katastrofální. No, takhle koupu, to dělal v baně. To znám. Oni vypadají jak míší opravdu. Tam kusy. Jo, no máš kočník. No to měla, když jako chtěla se začíná koupat, říkala, ty nebudeš koupat, dostaneš náhube. To dám byla krutka, chodila packou, mě hladila, abych si to sundala. To je si hraje. Na kole. Musíme. Vždycky to říká, hele, jsme zkušipou na kole. Ty se plášť, myslím, že nechce plášť vyzlámala. Strhej ho. Ne, pojď. Když říká to pak myslíš, jak jo, pak to líbí. Jo, se to ti stalo na teď. Tak se máme takový ten vlastně. Nevadí, že mám 2 žoutky nebo kolik. Jo. Ne, nechci. Slyšet, to se mazli. Tam nechce. To mě koučej. Máš dobré masáže, máš vždycky. Hej, paničko, ne? Zlaté, no ke mně, ne. Jo, ale to hrál trvá.
Pravec. No jenom je vidět, že je hyperaktivní. Je taková, no, ale teďka ještě je klidná, bych řekla, že ona umí víc, být rozemčená. Možná tam si bydou všechny její děti, ne? No, já jsem si koupala velké album, měla jsem na tyhle tisíce už, ale už nevím, já jsem nějaký střídit. Co nevíš? Chvíli. Kde se Aldi? Zakladej. Kde mají zbrvadlo, pojď. No jo, trhni mě tu. Trhni mě tu ruku. Neutrhneš mě. Ne, neutrhni. Ne, máš ponožku na trhání. Neutrhneš. Trhne tam do rohu.